Česká televize uvádí francouzsko-německý seriál. Lovci draků. Hledá se Zoria. Možná, že dneska najdem přístřeší. Všech koňských žíní, gvizdo, nože dávej napravo, ne nalevo. A co když 90% z tvých strávníků jsou leváci? Nevadí mi, když přiložíš ruku k dílu za to, že nemáš na další splátku, ale ať je to bez chyby. Za ziny desáté narozeniny neslavíme každý den. To jsem pochopil, mám křeč v jazyku z olizování té spousty obálek. Jen je mi divné, proč mi Zoria ještě neodepsala, jsou to narozeniny její sestry. A co tě na tom překvapuje? Co jsi čekala jinýho od holčiny, co loví draky? Je to vaše vina, že se dcera dala na lovení draků. Nebýt těch vašich hloupostí, mohla se moje holka vdát za nějakýho hodného místního hocha a obdarovat mě houfem vnoučátek. Vítej v mém skrovném hostinci, milý poutníku. No jo, to je řečí. Dostanu v téhle putice nějaký dlabanec. Co to tam ten bambula klohní? Ha? Dračí steak, že jo? Ukroj mi fofrem kousek, ale nepřepeč ho. Fuj, to způsobí. Bude to 5 zlatých. Jo, jasně, velmi rád. Máte to tady ale útulné. Co to je? Chtěl jste přece, abych zaplatil. Tohle jsem sám vyrobil z kůže gurfula. Ten váček patří Zorii. A ta brašna? Poznávám ji? Hele, nechte mě být, nic zlýho jsem neudělal. Ne. Našel jsem to na ostrově Kalmaus u hromady kostí. Cože? U hromady kostí? To znamená, že Zoria je... Teď je jasný, proč neodpověděla na pozvánku. To jsou nesmysly, kdyby byla mrtvá, řekla by mi to. Jistě, že není mrtvá. Zůstala z ní sice jenom kostra, ale to se zahojí. A vy dva okamžitě vyrazte a najděte Zorii a bez ní se raději nevracejte, jinak mi už nikdy nechoďte na oči. Neměla bys dělat ukvapený závěry, když jsi tak rozrušená. Co teď budeme dělat?
chceš říct, co ty teď budeš dělat. Ty jsi Zori trénoval a navíc zadara. Takže teď ji najdi, teda jestli je živá. Máš pravdu, Gvizdo, je to moje vina. Půjdu ji hledat sám. Ať mi drak rozpáře břicho, jestli ji nenajdu. Fajn, aspoň jsme zase zajedno. Všechno je pod kontrolou, Janeline. Lianču se o to postará. Takže, kde jsem skončil s těma příborama? Hektore, příteli, Janeline chce, abych Liančua ochraňoval, chápeš? Budiš k něčemu. Počkej na mě, Hromotluku. Přece jsi nemyslel, že tě nechám jít samotnýho, co? Kudy? Co to? Neměl jsem ji nikdy učit naši práci. Prostě tě pěkně obalamutila, Liančo. Tolik se jí to líbilo. Navíc je Zoria jako sestra, co jsem si vždycky přál. Jo? A já jsem jako vzduch, nebo co? Stop, já vidět. O, dole, tam. Kalmaus, už bylo na čase. Jíha! Hektore, příteli, předveď se. Taky. Místo. Hektor něco našel. Co, holubí trus? To snad není možný. Ty jsi horší než normální pes. To není holubí trus. Tohle to udělal stoprocentně drak. To rozhodně. Podívej, jsou tím pokryté i stromy. Od spoda až nahoru. A co z toho vyvozuješ, Einsteine? Ulevil si tu drak na chůdách? Nikdo. Jejda, mane, co to je? To netuší, ale nevypadají moc přátelsky. Do svatého Jiřího! Nebojte se! Hektore, šlápni na to! Dělej, Hektore, nebo je po nás! Tak jo, dobře, pan Hektor měl pravdu, chytil správnou stopu. Všechno na světě, slitujte se, otevřete, je to otázka života a smrti. Pomoc! Je tam někdo? No. Co
jsme nahraný. Jídlo, máte něco k jídlu? Jo, ale... Doneste ho a my otevřeme. Díky, pánové. Kdyby nebylo vás, jsme vyřízení. Sakryš. Vemte ten vak a vyhoďte je. Co? Sežrou nás zaživa. Bohužel, nemáme jídlo ani sami pro sebe. Špičatý klacky, fuj. Co to u všech ježatých ještěrek děláš, Liančo? Snad tam nechceš jít, viděl jsi vůbec ty potvory? Slíbili jsme Janeline, že Zory ji najdeme. No tak si Janeline hold trochu počká, jasný? Hej! Liančo, kdo z nás dvou tady velí? Řekl jsem, že zůstanem a tak zůstanem. Tahle Zory, o které mluvíte, není to čirou náhodou taková otravná divoška. To je přesně ona, to sedí. Otravná není, ale... Vy ji znáte? Bojím tmy. To mě podrž. Liančo, Gvizdo. Nezapomenu ty, Hektore. Zorie, ty žiješ? Dokázali jsme to, našli jsme ji. Nádhera. A ještě jsme zavřený v téhle odporný kopce. Co víc si můžeme psát? Co tady děláte? Tvoje drahá matinka nás vyslala, ale momentíček. Co vlastně dělá mizdračí terminátorka v téhle díře? Uvěznili mě, protože mě ty létající zrůdy, kterým říkají žravky, nesnědly. Myslí si, že znám nějaké tajemství a chtějí ho ze mě dostat. A nám řekneš, proč na tebe ty bestie nezaútočily? Nemám nejmenší ponětí. Tamten! Co to děláte? Nechte mě pít! Jejda! Trošku nelíbí. Nechci být nezdvořilý, ale mohli byste mi aspoň říct, o co tady jde? Ta holka nám nechce prozradit své tajemství a protože jste zřejmě přátelé. Ale my zas tak velký kámoši nejsme. Je tohle všechno fakt nutný? Odejíš krabobrk mrtvého muže číslo 2. Zorie, Beruško, musíš jim prozradit to svý tajemství. Tohle už není hra. Ale Gvizdo, už jsem říkala, že žádné neznám. No tak si něco vymysli, zapoj fantazii, holka, improvizuj! Nemůžte mě! Co to za kera? Přestaňte! Tak co? Vždyť už jsem vám to říkala. Přineste číslo 3. Ne! Prosím, mějte slitování, tak já vám teda řeknu tajemství. Ve skutečnosti jsme lovci draků, jsme nejlepší lovci široko daleko, zbavíme vás těch žravek. Žvásty, ta holka tvrdila totéž, když jsme ji chytili. To nejsou žvásty, dokážem vám to, naděláme z nich sekanou. Nemáte co ztratit, když na to přistoupíte, dokonce to uděláme gratis. No ne, Gvizdo, já tě nepoznávám. Dřív bys nikdy nepracoval zadarmo. Nebuď blázen, nic dělat nebudeme. Navlečem to tak, aby si mysleli, že jdeme zabít ty příšery a pak práskneme do bot.
Tak moment, potřebujem rukojmí pro případ, že by vás náhodou napadlo na práci zapomenout a ztratit se. Ale pro krinda pána Jana to přece vůbec není náš styl. A mě se nemusíte bát, stojím 100% za váma. Zorie, říkal jsem ti, drž se za mnou, riskuješ. Liančů, přestaň a podívej se na mě, už jsem velká. Umím se o sebe postarat. Z dětství mi už zbylo jenom tohle. Pamatuješ? Zub zebrouna. Dal jsi mi ho v den, kdy jsem odešla. Ty ho máš? To je milé. Je to můj amulet pro štěstí. No nic, teď se rozdělíme a prohledáme větší prostor. Běž touhle pěšinou a já půjdu tudy. Dobře, ale kdyby něco, zavoláš mě, ano? Jo, ale. Manévr se mi neučil. Viděl jsi to, Hektore? Jo, ona dobrá. Na co čekáte? Tak se do mě pusťte! Vraťte se, vy poseroutkové! Chci bojovat! Sotva vás pustím, z očí je průšvih. Jste horší než malí děti. Však uvidíte, že jsou špičkoví. Za tu holku teda neručím, ale ten ramenáč a pes. Touhle dobou už ty žravky stahujou z kůže. Už kvůli tobě doufám, že ano. Jinak víš, co tě tady čeká. Vracej se. Co jsem říkal? Ale nic nenesou. No vidíš, tak se aspoň zasměješ, mrňousi. Já nechci. Hvízdo, vrať se! Zbláznil ses? To nemůže přežít. Jej, u všech žváhlavu. Jak to, že mě netrháte na maděru? Tak co, strašpitlíci, bojíte se Gvizda, že jo? A ten lov draků není zase tak složitý, když to zvládne i taková holčina jako Zoria.
Tak co? Kdo je tady šéf, co? Neboj, Liančů. On se z toho dostane. Vždycky to tak přece byl. Protože jsem ho chránil, ale beze mě. Hej, vy tam! Pojďte se mrknout. Aha! Gvizdo? Přežil to? Je živý! Teď mě všichni poslouchejte. Už znám to tajemství, který vás ochrání proti žravkám. A chci za něj 5 pytlů zlata a propuštění rukojmi. Leda ve snu. Prozrať mi to tajemství, nebo je popravím. No jak myslíš, příteli, já si nechám tajemství, ty si poprav rukojmí. Ta krysa! A to jsme ho před 5 minutama oplakávali. Neboj se, Zorie, blafuje. Aspoň tedy myslím. Jak mám vědět, že si nevymýšlíš? Tak jo, dívej se. Už mi věříš? Ať mě spolkne dračí tlama, to je můj přívěsek. Jasně, tak tím to tedy je. Čas kvapí, přátelé, a čas jsou peníze. 6 pytlů zlata, 7, 8. Dobře, vyhrál jsi. Nemůžu uvěřit, že si prodal můj přívěsek. Tolik povyku kvůli jedný hloupý bezcenný cetce, která nám čirou náhodou vydělala Myland. Umím bejt i uznalej. Abys věděla, přiberu tě do týmu. Píchne ti to v kariéře a to není všechno. Protože jsme skoro příbuzní, tak tě to ani nebude moc stát. Zoria nás nepotřebuje. Je už skutečná lovkyně draků. Doopravdy, viděl jsem tě v akci a jsem na tebe pyšný. No dobře, chtěl jsem jí jenom pomoct. Však mě znáte, rozenej dobrák od kosti. Když o tom mluvíš, koupil jsi nějaký dárek pro Zazu? Spadnul jsi z višně? Chceš mě připravit o poslední košili? Myslíš snad, že si peníze razím, nebo že rostou na stromech? Dobrák od kosti. Hráli v českém znění Filip Švarc, Pavel Šrom, Tomáš Juřička, Klára Nováková, Valerie Zavacká a další. České znění připravili Markéta Záleská, Eva Štorková, Klára Maté, Zdeněk Dušek, Hana Somolová, Pavel Fuchs, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský a Libor Hruška. Česká televize 2013.